Restaurát s češtinou ne, ako titulky. No jasný, strojová čeština, kde vyloženě, když si otevřeš mapu, tak current orientation je přeložený jako vaše orientace. Jo, jakoby, hele chlapci, já jakoby ty vole od jako nějakých 11 se dívám na ty vole filmy v angličtině, prostě jako s titulkama, jo, nějaký jako prostě odposlech zvládnu a tohleto. A fakt, ta čeština je v pohodě, pokud opravdu jako neumíš anglicky. Pokud jsi prostě, ta strojová čeština je nice, že vyjde zadarmo, fakt jako brzo, skrze to AI, je ta Plzeň, prosím, že vás, prostě lidi, kteří neumějí anglicky, kteří měli ruštinu, němčinu, jo, tak si to prostě užijou a vědějí, jako o co jde v tom příběhu. A nemusí namáhat jako palici, jo, a užijou si tu hru. Nicméně jako já reálně opravdu si to víc užívám v té angličtině, než abych se konstantně pozastavoval nad nějakýma artefaktama a píčovinama, co tam jsou prostě fakt jako špatně bez kontextu přeloženy. To je celý. Proto to hraju jako to.